natočit nový fakecast. Už je to zase po dlouhý době. Takže čau lidi, já vás vítám u dnešního fakeasku a připravil jsem si tady pro vás nový otázky, které jste mi vlastně připravili vy. Jo, já jsem si připravil otázky, které jste mi připravili vy. Jo, a jdeme na první rovnou. Co mě teda zaujalo tady, tak je, když jsem se narodil. Narodil jsem se přesně 1.3.1981. Jo? Druhá otázka. Kde bydlím? Jo, bydlím v Praze, přímo u Orloje, tam hned naproti, jo? Tam bydlím, každý den mi tam zvoní ten Orloj. Jo, to je všechno, prostě tam bydlím, určitě mě můžete někdy navštívit. Jo? A další otázka. Kolik mi je? No tak, kolik mi je? Je mi asi 20, jo, přibližně. A to by byl fakt dobrý nápad, jako ho vykrást, ale museli bychom si zjistit, kdy je doma a kdy ne. Kdy ne. Jinak, kdybychom si to nezjistili, a ještě třeba, tak... No, to by bylo dobrý. Tak kdy tam zajedem? Já nevím. Teď musíme si zjistit, kdy je doma a kdy ne. Jo, no tak, tak jako můžeme se jako zeptat jejich kámošů, kde... Jako tak jdeme se jí zeptat. Jo, tak jdem. Tak jdem. Myslím, že někdy tenhle týden. Ale jaký den? Jaký den? Plus litr. No, bude to kolem 5. hodiny večer. Ale jaký den? To nevím. Tak další. Nevím. Tak nám to pak napíšeš na mobil. Nevím. Další litr. Ještě litr. No, myslím, že to bude tuhle tu sobotu. Pojde do akvaparku. Takže to máš 3. Já jsem docela dost. 4600? Jen ho počítat to, nebudeme počítat, počítáme to doma. Jdeme pak. Čau. Čau. Je, to je pěkný den. Sluníčko svítí skoro. A já si myslím, že se můžu odpravit. Ježíš, já jsem zlomil. Ježíš, Maria. Dobrý, čeno. Nasedneme na můj motokáru. Motocross bike. A jedem. Mír Aquapark. Já mám to!
věci chybí. Staty. Můj foťák. Kde je všechno? To si děláte srandu ze mě, ne? Mám policii. Tohle není normální. Kde mám všechno? Nic. Halo? Kde je? No, mě právě vykradli, já jsem byl v akvaparku. A teď jsem dojel domů. Pardon. Já nemůžu ani mluvit. Kde mám všechny věci, sakra? To si dělal. Takže z tohohle mini skeče. Prostě z tohle minifilmu, neboli skeče, to je všechno. Z toho plyne ponaučení, že prostě děcka, no ne děcka, prostě i dospělí by neměli zveřejňovat svoje bydliště, svoji adresu, prostě nic takového, žádný osobní údaje. Proto jsem smazal i video já versus brácha, protože tam jsme takovýhle blbiny točili. Nevím, proč mi to vůbec napadlo. A hlavně musím poděkovat tady Petrovi, tady Martinovi a tady Filipovi. Jo, prostě tady těmhle klukům bych chtěl vážně poděkovat, díky Joši. Tady jsou dva zloději, tady je kameraman. No někdy jsem kameroval a já. Jenom jednu scénu. No, asi jo, já nevím, prostě jsme natáčeli to strašně moc a to, co je vystříhaný, tak prostě to byly asi nejlepší záběry. Nikdy se nám to nemohlo povést, tam jsem se málem vysekal, jak jste mohli vidět. Protože Petrovo kolo, utažený brzdy. Do komentáře napište hashtag utažený brzdy do Petra. A použil ryb foťák. Tak jo, jestli se vám tyhle skeče, nebo tahle skeč líbila, tak my bychom si pro vás mohli připravit další skeče. Ale teďka vyjde brzo video, kde vlastně, no prostě uvidíte sami, nechci se překvapit, ale moc dobrý videa to není. Z téhle skeče, neboli minifilmu, to je všechno. Nezapomeňte dávat lajky, odběry, komenty, sdílet. To je všechno a zatím čau!